Edgar Allan Poe, Smrtihlav. V době, kdy v New Yorku vládla strašlivá cholera, jsem přijal pozvání jednoho svého příbuzného, abych s ním strávil 14 dnů v ústraní jeho letního domku na březích Hudsonu. Měli jsme kolem sebe všechny obvyklé prostředky pro letní rozptýlení a trávili bychom zde čas docela příjemně, touláním po lese, kreslením, veslováním, chytáním ryb, koupáním, poslechem hudby a čtením knih, kdybychom každé ráno nedostávali hruziplné zprávy z města plného lidí. Neuběhl ani den, který by nám nepřinesl zprávu o úmrtí někoho z našich známých. Později, když úmrtnost vzrůstala, jsme se naučili očekávat denně ztrátu některého přítele. A nakonec jsme se báli příchodu jakýchkoliv zpráv. Zdálo se nám, že již pouhý jižní vítr páchne smrtí. Tato paralyzující myšlenka zcela ovládla mou duši. Nemohl jsem mluvit, přemýšlet, pa ani snít o ničem jiném. Můj hostitel nepodléhal tak snadno vzrušení a třeba, že byl sám na duchu velice skleslý, vyvíjel veškeré úsilí, aby mne povzbudil. Jeho hluboce filozofický intelekt se ani na chvíli nezabýval nereálnými představami. Dostatečně chápal podstatu strachu, ale o jeho temných zákoutích neměl ani tušení. Jeho úsilí vytrhnout mě ze stavu abnormální melancholie, do něhož jsem upadl, mařili do značné míry jisté svazky, které jsem objevil v jeho knihovně. Byly to knihy takové povahy, že přiměly vzklíčit sebe menší zárodky vrozené pověrčivosti, které se skrývaly v mém srdci. Četl jsem ty knihy bez jeho vědomí a on si tudíž často nedokázal vysvětlit mocný dojem, jimž působili na mou fantazii. Rádi jsme spolu probírali lidovou víru v osudová znamení. Víru již jsem byl v tomto období svého života schopen téměř se vší vážností hájit. Vedli jsme na toto téma dlouhé a živé rozhovory. Přítel dokazoval naprostou nepodloženost víry v takovéto záležitosti. Já trval na tom, že lidový postoj vyrůstá zcela spontánně, tedy bez zjevných stop sugestce. Nese v sobě neomylnou pečeť pravdivosti a zaslouží si tudíž naši úctu. Jisté je, že brzy po příjezdu do onoho domku se mi přihodilo něco zcela nevysvětlitelného. Zážitek tak zlověstného rázu, že by mi snad bylo možné prominout, když jsem jej pokládal za zlé znamení. Vyděsilo mě to a zároveň zmátlo a ohromilo natolik, že uběhlo mnoho dní, než jsem si dodal odvahy, abych o všech okolnostech vyprávěl svému příteli. Na sklonku neobyčejně parného dne jsem seděl s knihou v ruce u otevřeného okna, které skýtalo širý rozhled na říční břehy, za nimiž se tyčil vzdálený kopec, jehož čelní úbočí bylo vzhledem k rozsáhlému sesuvu půdy zbaveno z velké části stromů. Mé myšlenky odbíhaly od čteného svazku k pochmurnému a bezútěšnému městu v sousedství. Pozdvihl jsem oči od knihy a můj zrak padl na nahé úbočí pohorku, na němž se pohyboval jakýsi předmět. Živoucí obluda hrozivých tvarů, která si spěšně razila cestu z vrcholu směrem dolů, kde nakonec zmizela v hustém lese na úpatí. Když jsem to stvoření spatřil poprvé, zapochyboval jsem o svém zdravém rozumu, nebo jsem přinejmenším nevěřil svým očím. A uběhlo mnoho minut, než se mi podařilo přesvědčit sebe sama, že jsem ani nezešílel, ani nesním. A i když popíšu tohoto netvora, kterého jsem zřetelně viděl a po celou dobu jeho pohybu chladně zkoumal, bojím se, že své čtenáře přesvědčím o daných skutečnostech ještě méně, než se to povedlo mně samotnému. Když jsem odhadoval velikost stvoření porovnání s průměrem obrovských stromů, několika málo lesních velikánů, jimž se podařilo uniknout běsnění sesuvu, jež míjelo, došel jsem k závěru, že je daleko rozměrnější než sebevětší bitevní loď. Říkám bitevní loď, protože tvar monstra mi takový nápad vnukl. Trup některé ze 74 lodí naší námořní flotily by mohl poskytnout velice přijatelnou představu jeho celkové podoby. Tlama zvířete se nacházela na vrcholku chobotu dlouhého asi 60 či 70 stop a tlustého asi jako u slona. U kořene tohoto chobotu vyrůstalo nezměrné množství černých huňatých chlupů. Víc než by poskytly kůže několika desítek buvolů. A z těch chlupů vybíhaly směrem dolů a do stran dva lesklé kly, ne nepodobné kančím, jenže nekonečně větších rozměrů.
Paralelně s chobotem trčely kupředu po obou jeho stranách obrovské pruty, 30 nebo 40 stop dlouhé, na pohled z průzračného křišťálu a ve tvaru dokonalých hranolů, v nichž se tím nejoslněvějším způsobem odrážely paprsky zapadajícího slunce. Chobot měl podobu klínu s vrcholkem u země. Z těla zvířete vyrůstaly nad sebou dva páry křídel. Každé z nich měřilo na délku téměř 100 stop a bylo hustě poseto kovovými šupinami, přičemž každá šupina měla zjevně 10 až 12 stop v průměru. Všiml jsem si, že horní a spodní řada křídel byly spolu spojeny silným řetězem. Avšak hlavní podivností nectvůry byla umrlčí lebka. Jejíž obraz pokrýval téměř celou hruď a byl tak přesně vykreslen oslňující bělobou na temném povrchu těla, jako by šlo o pečlivý výtvarný návrh umělce. Pozoroval jsem toto strašlivé zvíře a především pak výtvor na jeho hrudi s pocity hrůzy a bázně zblížícího se zla, které jsem nedokázal zastavit sebevětším úsilím rozumu. A tu jsem si pojednou všiml, jak se na konci chobotu rozevřeli obrovské čelisti a vydali ze sebe tak hlasitý a strastiplný zvuk, že udeřil do mých nervů jako zvon umíráčku. A zatímco netvor mizal na úpatí kopce, plesl jsem v blobách na podlahu. Když jsem se probral, chtěl jsem pochopitelně okamžitě informovat svého přítele, co jsem právě viděl a slyšel. A jen sotva dokážu vysvětlit, co to bylo za pocit nepřekonatelného odporu, který mi v tom nakonec zabránil. Konečně jsme jednoho večera, nějaké 3-4 dny po oné události, seděli spolu v pokoji, z něhož jsem strašidelný zjev zahlédl. Seděl jsem ve stejné lenožce u téhož okna a on si pohodlně hovil na nedaleké pohovce. Souvislost místa a času mě přiměla, abych mu onen úkaz popsal. Vyslechl mne až do konce, přičem se zprvu srdečně smál a posléze se pohroužil do neobyčejně pohřební nálady, jako by mě podezříval, že jsem zešílel. V té chvíli jsem netvora spatřil zcela zřetelně znovu a s výkřikem nekonečné hrůzy jsem k němu obrátil přítelovou pozornost. Nedočkavě se díval, ale vytrvale tvrdil, že nic nevidí, třeba že jsem mu naprosto přesně popisoval, jak stvoření sestupuje po holém úbočí kopce. Byl jsem nyní nezměrně znepokojen, neboť jsem pokládal zjevení buď za znamení své smrti, nebo v horším případě za předzvěst záchvatu šílenství. Prudce jsem se zvrátil do lenožky a na několik okamžiků jsem zabořil tvář do dlaní. Když jsem si posléze odkryl oči, zjev už jsem nespatřil. Avšak mému hostiteli se do jisté míry vrátila chladná rozvaha v jeho chování a velice podrobně se mě vyptával na podobu fantastického tvora. Když jsem ho ve všech dotazech plně uspokojil, hluboce si povzdychl, jako by ze sebe se třásl nějakou nesnesitelnou tíhu a pokračoval s krutým klidem, jak se mi zdálo, v hovoru o různých náhledech na spekulativní filozofii, jež předtím udávala směr naší rozmluvy. Vzpomínám si, jak obzvlášť trval, mezi jinými, na myšlence, že základní zdroj chyb veškerého lidského zkoumání spočívá v náchylnosti rozumu podceňovat nebo na druhé straně přeceňovat důležitost daného předmětu, především kvůli nesprávnému odhadu jeho vzdálenosti. Abychom ku příkladu správně určili vliv, jaký by mělo na celé lidstvo všeobecné rozšíření demokracie, řekl, měla by vzdálenost od epochy, v níž by k takovému rozšíření došlo, tvořit důležitou součást tohoto pozorování. Můžeš mi ale jmenovat jediného spisovatele, který se zabývá způsoby vládnutí, jehož by vůbec někdy napadlo, aby takovou myšlenku zahrnul do svých úvah? Tu se na chvíli odmlčel, přistoupil ke knihovně a vytáhl z ní obyčejnou učebnici přírodopisu. Požádal mne, abych si s ním vyměnil místo, aby mohl dobře přečíst drobný tisk. Přesunul si mou lenožku až k oknu, otevřel knihu a pokračoval v rozmluvě ve stejném tónu jako předtím. Kdybys však nepopsal tu nestvůru tak přesně, pokračoval, asi by nebylo v mých silách předvést ti, o co skutečně šlo. Dovol, abych ti přečetl školní pojednání o čiledi Spingidae z rodu Crepuscularia, řádu Lepidoptera, třídy insekta, neboli hmyzu. Článek zní takto. Čtyři blanovitá křídla pokrývají drobné barevné šupinky kovového vzhledu.
Ústa mají podobu stočeného chobotu, který je utvořen prodloužením čelistí. Po jejichž stranách se nalézají rudimentární zbytky pohyblivých ochmířených makadel. Spodní křídla jsou spojená se svrchními tuhým vláknem. Hranatá tykadla mají tvar prodloužené palice. Zadeček zašpičatělý. Lišaj smrtihlav z této čeledi působil kdysi mezi prostými lidmi obrovskou hrůzu vydáváním melancholických úpěnlivých zvuků a znamením smrti, které nosí na svém hrudním článku. Přítel zaklepl knihu, předklonil se v lenožce a zaujal přesně stejnou pozici, v níž jsem já zahlédl netvora. Aha, tu ho máme, vykřikl náhle. Právě se šplhá zpátky na kopec. A připouštím, že jde o velice pozoruhodné stvořeníčko. Nicméně v žádném případě není tak velké, ani tak vzdálené, jak jsi představoval, neboť pravda je taková, že když se souká nahoru po tomto vláknu, které zde na okenním rámu zanechal nějaký pavouk, vidím, že měří maximálně 16 palce, přičemž se nachází asi stejně daleko od zřítelnice mého oka.